mělý. Měříme ho schválně. Počkej, až bude na konci trubky. Strašně špatně měří, protože on nejde natáhnout, že jo? To prostě tak nějak. Jo, od trubky tamhle k těm jetelům, nebo co to tam je. A proč jste pustili jenom tohle? Aby se vystřídali. Tam ten už byl. No, jsou otevřený vrátka, aby nám neutek. No. To by se zjančili ty lidi. A víš co to... Je fakt, že já ho potkat, tak se zase zblázním. A nevěděla bych, že je prostě takhle někoho ochočenej domácí. Pane domácí. On je fakt nahlazený. Teď vidíš, že ho hladí Lukášek, já jsem se ho pohladila už taky. Přahni si mu na tělo, nemusíš se bát. Teď se bojí. Teď naboural. A teď jestli projde. To už je Puste na lžiště. Ne, to by se zbláznili děti, to se nemůže.